čímž spáchal trestný čin neoprávněného užívání cizího motorového vozidla dle paragrafu 209 odstavec 3 písmeno A trestního zákona a trestný čin poškozování majetku v socialistickém vlastnictví dle paragrafu 136 odstavec 1 písmeno A trestního zákona. Podle paragrafu 77 odstavce 2 trestního zákona se upouští od potrestání obžalovaného mladistvého. Podle paragrafu 84 odstavec 1 písmeno B a písmeno C trestního zákona se obžalovanému ukládá ochranná výchova. Brácho! Myslíš, že fakt přijeli pro tebe? No. Aspoň nemusíš jít pěšky. Jirko, ahoj! Pavle. Pavle, to jsem měl. Slyšíš? A co, táto? Musíš se vrátit co nejdřív hned. Jsem na cestě, táto. Odvezu tě. Snad to srovnám. Ale já nechci. Pavle. Nechci, tati! Pavle. Pavle. Vy ho nepustíte? Pustím, ale nejdřív jsem si chtěla zblízka prohlídnout fantoma, co mi tak dlouho kazil spánek. Brácho, hele, půjdem na ryby zás. Dneska ne, až někdy jindy, jo? Taky si myslím, že máme tak blbý šaty. Tak jdem, naschledanou. Naschledanou. Tak mi ještě na jedno půjď, Hardo. Přečíš? Si říkáš spolužák, jo? Slyšíš? Tak se mi zdá, že ti jdou domů synové. Ani bych se nedivil, kdyby ti ten starší dal pořádně přes vršku. Tebe zase řeže stará, ty. Zaslouží si to. Když máš plácačku. Prsalb. Já si pořádek v rodině udělám, já teda jo. Kde jste, marchanti? Přišli jste vyžrat vlastního fotra. Ty seš koblížet? Dej mi občanku. Děláš? To už jste se stačili chytnout? Ne. Ty máš ten pocit? Nemám. Akorát se zdal 15krát za příklad, než jsme došli k autu. Škoda, že to nemůže být jinak. Chci být svůj. Záleží na tom, jak. Já mám řízení. Zastav mi tamhle. Chci se podívat na stavbu. A co my máme čekat? Malý má řízení, ne? Tak běžte nahoru, přijdu za váma. Na jakou stavbu? Já jsem vám objednal kafe. Kde jste? Peňonky nemáme, to je všechno? Si myslíš, že v paneláku jim bude líp? Peťo, už jdem. Jsem měl dům. Další.
Nemám, ale já si postavím. Volno. 26. Dobrý den, paní Jasná. Radka je tu taky? Není a nebude. A pro tebe už vůbec ne. Proč? Protože jste to vy. Proč to děláš, Ireno? Ty to nevíš. To je mi tě líto, Evo. Nikdo vás tu nemá rád. Nikdo. Pavle! Tak pojďte, kluci, pojďte. Kdo to byl? To byl kámoš. Snad. Nevím, pojď. Tati! Gotika přece má být zakrytá. Už si zapomněl? Nevadí. Začneme znovu. Všecko doženeš. Doděláš školu, třeba i jinde. Pak si vybereš sám, co dál. Jenom nesmíš zakopnout a zůstat ležet. Třeba o první hospodu, co tady stála. Nebo o první lásku. Tak nějak, Pavle. Nemáš cigaretu?